nejde? Nevidím ju, ne. Babička je ráda, že je Kukurova sama. Tak. No ale jak dlouho to vydržíme, že? To nevím. A potom nahlídnu, jestli už náhodou nejde. Teda, to je, že? Zamávej mamince, tak? Čau, ahoj. Tak jsme vysoko, že? Na slámě. Na stoku. Tak správní kluci. Tak, jedem dole? Tak, pojďme. Šup. Tak. Šup. Tak, počkej. Tak. Šup. Ještě půjdeme tady. Ano. Ještě půjdeme tady. Ještě půjdeme? A jo. Jdeme se podívat na krabičky, vču. Půjdeme prvně na krabičky a pak ještě půjdeme na stoch, až přijde babička. Já bych tě mohla taky vyfotit, jo? To si tady necháme. Jdeme na krabičky. Ne, Toko.